Tak, vítám vás u dalšího videa týkající se paralyzace. A dneska se začneme bavit o paralelních algoritmech. Skončili jsme teda část týkající se architektur, která je nezbytná k tomu, aby jsme mohli reálně něco, nějaký paralelní algoritmy programovat. Můžeme se o paralelních algoritmech jen tak bavit teoreticky a potom nepotřebujeme znát to, jak programovat v CUDě, v MPI, OpenMP, ale to by nemělo až takový efekt. Tak, dnes si uděláme takový obecný úvod, povíme si, jak paralelní algoritmy navrhovat a jak je analyzovat. A od té příští části, od té příští prezentace, tak už se budeme bavit o paralelizaci konkrétních algoritmů. Tak, jak jsme si říkali už na začátku, tak vlastně vývoj paralelního algoritmu bychom měli chápat jako jakousi optimalizaci. A jedním ze základních pravidel při vývoji programu je za každou cenu se vyhnout předčasným optimalizacím. Takže z toho nám plyne, že vlastně nikdy bychom neměli vyvíjet rovnou paralelní algoritmus. V mnoha případech je totiž vývoj paralelního algoritmu velice náročný a je lepší vývoj celého programu rozdělit na jednotlivé kroky, kdy se vždycky soustředíme jenom na jedno specifikum toho vývoje. Takže vždycky nejdříve vyvíjíme co nejjednodušší sekvenční algoritmus bez optimalizací. Cílem tady toho je vyřešit funkcionalitu. Takže nejdřív, aby ten program dělal to, co má dělat, to měl být ten úplně první krok. Ve chvíli, kdy to ten program dělá, tak napsat několik unit testů, kterýma si ještě jako líp ověřím, že ten program funguje dobře. A unit testy mi umožňují, abych ten kód potom ještě mohl zrefaktorovat a ještě chvíli se soustředím na to, abych měl co nejjednodušší implementaci. Protože, co je taky důležitý, my jsme si říkali, že jak jednotlivý optimalizace, třeba u sekvenčních algoritmů, tak stejně tak paralelizace je těžko odhadnutelná, jak dobře bude fungovat. Takže my potřebujeme mít nějakou základní jednoduchou verzi k tomu, aby jsme mohli poměřovat přínos té paralelizace. A tady tu jednoduchou základní verzi si vždycky necháme schovanou a vracíme se k ní, aby jsme jednak poměřovali, jestli i ty efektivnější a ty paralelní verze pořád počítají správně. Tohle bychom si měli nějak ideálně zautomatizovat, napsat si nějaký skripty, který budou jak ten jednoduchý sekvenční kód, tak některý ten optimální nebo ten paralelní pouštět na daných úlohách a nějakým způsobem porovnávat, že dostáváme stejný výsledek. Ono ne vždycky se to podaří, obzvlášť když děláme paralelizaci, tak můžeme dostat někdy jiný výsledky, který pořád můžou být správný, někdy můžeme dostat jenom lehce jiný výsledky, díky tomu, že třeba některé operace v pohyblivé desetinné čárce se budou provádět v jiném pořadí. Ale v mnoha případech můžeme dostat binárně ten samý výsledek a pokud se ten výsledek liší jenom trochu, tak se to furt dá nějak řešit a automaticky ověřovat, že dostáváme to, co máme dostat. Tak, ve chvíli, kdy máme ten základní funkční kód, tak ono se někdy může ukázat, že jeho výkon je dostatečný a že třeba vlastně ani žádný optimalizace a paralelizace dělat nemusíme. To se taky někdy může stát, můžeme být překvapení tím, jak ta jednoduchá implementace funguje rychle. A vlastně až když to otestujeme v reálu, na reálných úlohách a vidíme, že ten kód není dostatečně rychlej, tak přistupujeme k nějakým těm optimalizacím. Obecně bych doporučil nejdřív optimalizovat pouze sekvenční kód.
Je pravda, že někdy může být jednodušší sáhnout po paralelizaci přes OpenMP, protože to je častokrát velice triviální. A může to být výrazně jednodušší, než dělat optimalizace sekvenčního kódu, třeba takže zlepšíme přístupy do paměti. To může být někdy poměrně náročný. Ale povětšinou jsou sekvenční optimalizace jednodušší než paralelizace. A zároveň, když už chceme něco paralelizovat, a zejména třeba pokud bychom chtěli dělat paralelizaci na distribuované architektury s pomocí MPI, což znamená, že ten náš základní sekvenční kód rozparalelizujeme tak, aby běžel na nějakém klastru nebo třeba i superpočítači, tak sice můžeme mít dobrou paralelizaci přes MPI, takže budeme schopni jakoby efektivně běžet na 30 tisících uzlech nějakého superpočítače, ale když nebudeme mít dobře využitý třeba vektorový instrukce procesoru, nebudeme mít optimální přístupy do paměti, tak celý ten superpočítač můžeme využívat dost neefektivně. A za další, pokud chceme vymyslet nějaký paralelní algoritmus a chceme ho publikovat a chceme ukazovat, jak ta paralelizace funguje, tak bychom to porovnání měli vždycky dělat vůči nějakému optimálnímu sekvenčnímu kódu. Takže dejme tomu, že jsme zoptimalizovali sekvenční kód a když je to pořád pomalý, tak teda přikročíme k té paralelizaci. Jak už jsem říkal, měli bychom neustále teda kontrolovat, že dostáváme správné výsledky a že ten paralelní algoritmus počítá správně. No a nakonec teda poměříme přínos té paralelizace. Tady jsem na mysli spíš tu paralelizaci než optimalizaci obecně. Takže vyčíslíme výslednou efektivitu, což je něco, co si zadefinujeme dneska. Tak. Takže jak jsem říkal, budeme se zabývat jednak návrhem a jednak analýzou paralelních algoritmů. Tak, povíme si hlavně metodiku, kterou navrhl Jan Foster, odhaduju, že někdy v 70. letech, což je takový nejběžnější postup při návrhu paralelních algoritmů a říká se tomu takzvaný task channel model. Vidíme, že je velice přirozený a tady ten bulk synchronous parallel model uvádím jen tak jako pro zajímavost, že existují i jiné přístupy, ale myslím si, že v praxi se nejlíp posvědčil ten Fosterův. Tak, ten Fosterův model spočívá v tom, že výpočet se dělí na množinu menších úloh, kterým se říká tásky, a ty tásky spolu komunikují pomocí takzvaných komunikačních kanálů, channels. Takže, task představuje vlastně program, což je ten kód, který se má zpracovávat, nějakou lokální paměť, což může být v případě třeba architektury s distribuovanou pamětí, nějakého teda toho klastru, tak to může být operační paměť, která je připojená k nějakému tomu procesoru. A pak každý task má nějaký vstupní výstupní porty. Chápejte to ale tak, že ten task je takový nějaký teoretický koncept, třeba něco jako Turingův stroj. Takže jakoby si definujeme nějaký takový jako paralelní stroj nebo něco takového. Ten task je teda program, lokální paměť a vstupní výstupní porty. Když jsem mluvil o tom procesoru operační paměti, tak je to jenom jakoby příklad, co si pod tím můžeme představit. Ale je to spíš taková jakoby abstrakce. Abstrakce právě od konkrétních hardwareových architektur. Čili jinými slovy chceme říct, že ten task se skládá z nějakého kódu, který zpracovává, může k tomu použít nějakou paměť a může komunikovat s okolím pomocí vstupně výstupních portů. To znamená zejména s těma ostatníma taskama. No a ten komunikační kanál je modelovaný, je reprezentovaný jakousi frontou zpráv, která spojuje vstupní
porty jednoho tázku a výstupní porty druhého tázku. A spíš teda výstupní se vstupním, protože ty data jdou z výstupního portu jednoho do vstupního portu druhého. Data se na vstupu toho příjemce objevují ve stejném pořadí, v jakém byly odeslána odesílatelem, což je velice přirozený, třeba zrovna takhle funguje MPI. Task nemůže přijímat data, která nebyla ještě odeslána, to znamená přijímání je vždy blokující, to jsme si zase říkali, tak třeba to MPI funguje. A task, který odesílá zprávu, nemusí čekat, až druhý task zprávu přijme, takže odesílání je neblokující. Zase, když si to spojíme s tím MPI, tak tady předpokládáme třeba, že to odesílání je dělané pomocí bufferů a ty buffery jsou neomezeně velký, takže vždycky můžeme předpokládat, že tu zprávu, co posíláme, takže se jí daří vyřešit pomocí neblokujícího odeslání. Čili jinými slovy, přijímání zpráv je synchronní, odesílání je asynchronní. Tak. A výhodou tohoto modelu je právě to, že staví na těch channelech, takže explicitně popisuje komunikaci mezi těmi tásky a explicitně nebo odlišuje přístup do lokální paměti. Což je jednak nezbytný, pokud chceme navrhovat algoritmy pro architektury s distribuovanou pamětí, třeba pro to MPI, ale zároveň nám to umožní efektivnější návrh algoritmu pro architektury se sdílenou pamětí, protože nám to umožní líp si uvědomit, kde probíhá komunikace mezi těma jednotlivýma taskama, což by bylo v případě architektury se sdílenou pamětí a OpenMP, tak ty tásky by byly jednotlivý vlákna a tu komunikaci mezi nimi provádíme přes sdílený proměnný. A právě u těch architektur se sdílenou pamětí jsme si říkali, že na sdílený proměnný si musíme dát extra pozor a tenhle ten Fosterův přístup nám líp umožňuje si explicitně uvědomit, kde ty sdílený proměnný opravdu potřebujeme a kde bychom si jim mohli nějak vyhnout. Tak. No a teď tady mám takovouhle definici, teď úplně nevím, proč ji mám tady. Doba běhu paralelního algoritmu je pak definovaná jako čas, po který byl aktivní alespoň jeden task. To si budeme potřebovat, myslím, až později. A tak to je jedno. No a Foster navrhnul, že návrh paralelního programu by se měl skládat tady z těch 4 bodů. Prvním bodem je takzvaný partitioning, což je rozdělení té úlohy, kterou máme řešit, na co největší počet co nejmenších kousků, což jsou takzvané prvotní tásky, primitive tasks. A naším cílem je ty prvotní tásky mít co nejmenší, takže už je nemůžu dělit dál. Takže představte si, v reálném světě máte nějaký úkol a teď ho nějakou práci máte udělat a máte ji rozdělit mezi ostatní lidi. Těch lidí máte neomezený počet, takže vaším cílem je na ten jeden job, na tu jednu úlohu, na tu práci, co jste dostali, tak zaměstnat co nejvíc lidí. Tak, když uděláme tady to rozdělení, tak druhý krok, který je, tak si uvědomíme komunikaci. To znamená, jak spolu musí ty jednotlivé prvotní tásky komunikovat. No a na základě ta komunikace je, teď se dostáváme k věci velice důležitý. Tak jako jsme říkali u architektur s distribuovanou pamětí, že není problém postavit superpočítač, kam dáme milion výpočetních jader nebo ještě víc. Tady jsme omezovaný většinou spotřebou energie, ale z pohledu
návrhu toho superpočítače a to není tak složitý. Co je na konstrukci superpočítače to problematický, tak je komunikační síť. Komunikace mezi těmi jednotlivými procesory. A to je vždycky u architektur s distribuovanou pamětí. Stejně tak to byl problém u architektur se sdílenou pamětí. Jsme říkali, když tam těch procesorů nebo těch jader budou stovky, tak už je problém, aby jsme uřídili ten cache coherence problém, což je zase komunikace. Takže v té paralelizaci, ta paralelizace se pořád motá kolem komunikace. To, že když chceme nějakou úlohu rozdělit mezi více procesorů nebo i mezi více lidí, tak i to rozdělení nějaké úlohy mezi lidi znamená, že oni spolu budou muset komunikovat. A pokud podstata té práce, kterou je potřeba udělat, vyžaduje hodně komunikace, tak je potom těžký rozdělit mezi hodně lidí. To samé platí i v paralelizaci. Pokud tu úlohu, kterou řeším, vyžaduje intenzivní komunikaci mezi jednotlivými vlákny, procesy nebo procesory, tak může být těžký tu paralelizaci provést. Takže uvědomit si správně komunikaci, to, jak spolu musí ty jednotlivé tásky komunikovat, je strašně důležitý a je to jakoby zásadní věc při vývoji paralelního algoritmu. Což je taky jako dobrý na tom, na té Fosterově metodice, že se té komunikaci jako věnujeme explicitně a nesnažíme se ji někde jakoby schovat. Což některé přístupy, které se snaží tu paralelizaci trošku automatizovat, tak někdy dělají. No a ve chvíli, kdy máme ujasněnou komunikaci, tak nastává čas na aglomeraci. To znamená, že slučujeme k sobě tásky, které spolu musí intenzivně komunikovat. Když si to představíme zase u těch lidí, tak lidi, kteří spolu musí intenzivně komunikovat na řešení nějakého toho problému, tak sloučíme do nějaké menší skupinky, kde ta komunikace bude moc probíhat lepším způsobem. A ve chvíli, kdy ty prvotní tásky sloučíme takhle do skupinek, který, aby ta komunikace mohla probíhat efektivněji, tak třeba poběžej na jednom procesorovém jádru. Nebudou rozdistribuovaný mezi různý procesory nebo různý výpočetní uzly. Tak tímhle způsobem jsme schopni optimalizovat efektivitu komunikace mezi jednotlivými těmi prvotními tásky a vlastně ty skupinky prvotních tásků, které dáme k sobě, tak nám definují vlastní tásky toho paralelního algoritmu. No a nakonec provedeme mapování, což znamená, že jednotlivé tásky, už ty sloučení, které jsme dostali, tak přidělujeme jednotlivým procesorům nebo výpočetním jednotkám. Tady zase potřeba myslet na to, že i ty tásky, jak jsou sjednocené do těch skupinek, tak i ty skupinky spolu musí nějak komunikovat. Ale doufejme, že už ta komunikace nemusí být tak intenzivní, jako v rámci těch jednotlivých skupinek. A další věc je, že jednotlivé skupinky můžou být různě velký a můžou provádět různý objem práce. Takže to pak je potřeba vyřešit, protože důležitý je, aby všechny procesory byly zatíženy rovnoměrně. Nechceme, aby jeden procesor udělal 90% práce a na ostatní procesory zbylo té práce málo, protože by většina procesorů pak byla nevytížená. Takže tohle je ta metodika, může se vám to zdát, že to je zbytečně přeformalizovaný, ale je dobrý mít tady to na paměti, když si rozmýšlíte, jak paralyzovat nějaký algoritmus. A já bych řekl, že s příchodem GPUček tady ten přístup zase získal trošku na své praktičnosti, protože GPU
opravdu vyžaduje, aby jsme tu paralyzaci udělali na co nejjemnější úrovni, aby jsme těch CUDA vláken vygenerovali desítky a stovky tisíc. Takže je opravdu potřeba si tu paralyzaci rozmyslet na úrovni těch prvotních tázků, aby jsme měli co nejmenší počet, co nejmenší tázky pro ty jednotlivý CUDA vlákna. A následně ty CUDA vlákna pak slučujeme do bloků a do gridů. Takže tam je pak vidět ta aglomerace. A samozřejmě to děláme nějak v závislosti na tom, jak spolu musí komunikovat. Protože se si vzpomeňte, že komunikace v rámci bloku, to znamená komunikace CUDA vláken, které jsou v jednom bloku, tak jsou mapovaný na jeden multiprocesor a můžou spolu komunikovat velice rychle. Zatímco vlákna, které jsou v různých blocích, tak spolu komunikovat téměř nemůžou nebo velice omezeně. Takže ta Fosterova metodika, myslím si, že pro GPUčka je v řadě situací velice užitečná. To mapování v případě GPUček není častokrát tak velký problém, že většinou mapování těch CUDA bloků neovlivníme, mapování CUDA bloků na jednotlivý multiprocesory, ale někdy i na těch GPUčkách se to mapování je potřeba trošku pořešit. Takže to byla Fosterova metodika. A my se k ní ještě vrátíme trošku, nebo důležitější bude, až se budeme ukazovat jednotlivý algoritmy, jak se paralyzujou. Je fakt, že někdy to nejtěžší na paralyzaci různých algoritmů je to, že musíme třeba přeformulovat, podívat se na ně nějak jinak, než tak, jak jsou stavěny v případě sekvenčního řešení. A to uvidíme ještě později. Tak. Víc tady to rozebírat nebudem, tu Fosterovu metodiku, a přesuneme se teď k analýze paralelních algoritmů. A o co tady půjde? Tak jde o to, že pokud použiju dva procesory místo jednoho, tak prakticky nikdy neprovedu daný výpočet v přesně polovičním čase. Většinou to bude trvat o trošku díl. A někdy to může trvat i o hodně díl, než je ten poloviční čas. Někdy to může trvat i díl, než je čas toho jednoho procesoru. Takže ta paralyzace ne vždy je úplně triviální. A jde o to, že častokrát sebou nese navíc nějakou režii. A to je jednak ta komunikace. Takže říkali jsme si, že komunikace je vždycky něco, co je u paralelního algoritmu navíc oproti sekvenčnímu. Sekvenční algoritmus zpracovává jeden procesor, jedna výpočetní jednotka a nemá s kým komunikovat. Jakmile tam zavedeme další jednotky, tak musí začít spolu komunikovat, nějak se řídit a to je něco, co je tam navíc vždycky. Takže to je něco, co může stát určitý čas. Další věc je prostě procesorů. Ne vždycky se nám podaří, ale měli bychom se o to snažit, že všechny procesory, které jsme zapojili do výpočtu, jsou vytížený 100% po celou dobu výpočtu. Takže pokud místo jednoho procesoru použiju procesory dva, ale ten druhý bude intenzivně počítat jenom 10% času, tak je jasný, že on mi až tak moc práce nevyřídil a že asi to nestihnu tu práci udělat v polovičním čase vůči tomu jednomu procesoru. Takže nerovnoměrný rozdělení práce může být špatný. A další věc je čekání na ostatní procesy nebo procesory. To nastává v situaci, kdy je potřeba se nějak synchronizovat, poslat si nějaký data a třeba proces, který potřebuje přijmout data od někoho jiného, tak zjistí, že ty data nejsou k dispozici ještě a musí se čekat, až je ten druhý pošle.
No a třetím zdrojem tady té neefektivity paralelní je to, že některé paralelní algoritmy vyžadují určitý výpočty navíc oproti sekvenčním algoritmům. Zejména, když se dostaneme do situace, že máme paralelizovat nějaký algoritmus, který se jeví na první pohled čistě sekvenčně a není tam úplně jednoduchý způsob, jak ho rozsekat na ty malé tásky paralelní, tak jak uvidíme, tak je potřeba na ty sekvenční algoritmy se podívat trošku jinak. A častokrát to znamená, že tam budeme dělat řadu výpočtů navíc. Takže to nám pak taky snižuje efektivitu té paralelizace. No a naším cílem bude tady to nějak ohodnotit. Ohodnotit právě přínos paralelizace. To znamená, ideálně bychom chtěli, aby jsme na řešení dané úlohy byli schopni zaměstnat co nejvíc procesorů a zároveň je zaměstnat co nejefektivněji. Takže je to zase to samé, jako když máte udělat nějakou práci a máte na to lidi, tak možná víte, že jste se jako dostali do takové situace, takže nemusí být úplně jednoduchý nějaký job rozdělit mezi více lidí. A častokrát, čím víc lidí tam chceme zaměstnat, tím je to těžší. A tím je těžší to, aby všichni lidi tam pracovali intenzivně a nemuseli čekat na práci, nemuseli trávit spoustu času tím, že se budou mezi sebou dohadovat a tak podobně. Čekat jeden na druhýho a tak. Takže tohle je jako problém. Dá se říct praktické, kdo se naučí dobře paralyzovat, tak z něj může být dobrý manažer a naučí se dobře rozdělovat práci mezi lidi možná. Tak. Naší snahou teď bude teda odvodit si nějakou takovou v uvozovkách teorii, nebude to nic složitýho, která by nám umožnila ohodnotit, jak úspěšně jsme sparalyzovali danou úlohu a vlastně taky analyzovat paralelní algoritmy. Tak jak jste zvyklí třeba, že odvozujeme u sekvenčních algoritmů jejich složitost, tak udělat podobné odvození třeba složitosti toho paralelního algoritmu a na základě toho zjistit, jestli ten algoritmus se podařilo dobře sparalyzovat a nebo ne. Tak a v průběhu těch následujících slajdů budeme malým péčkem označovat počet procesorů, který se účastní toho paralelního výpočtu, nebo počet výpočetních jednotek. A N bude velikost řešení úlohy v závislosti na vstupních datech. Takže tím počet procesorů, nebo to péčko může být počet procesů, který se toho účastní. A se předpokládáme, že každý proces je mapovaný třeba na jedno procesorové jádro. Takže P bude prostě třeba počet procesorových jader nebo počet výpočetních jednotek a tak podobně. Tak a N bude velikost úlohy, takže v případě, že máme řešit nějaký maticovou úlohu, tak třeba počet prvků té matice, v případě setřídění nějakého pole, tak N bude počet elementů toho pole a tak dále. Tak. No a teď tady budeme mít takovou sérii definic poměrně jednoduchých, nebo takových pojmů, které jsou při analýze paralelních algoritmů poměrně důležitý a určitě se dobře naučte pro tu zkoušku z paralelizace. Tak jednak je to sériový neboli sekvenční část běhu algoritmu, anglicky serial runtime, a budeme ho označovat TS jako time a sequential. A ten závisí vždycky na velikosti úlohy. Je to doba mezi spuštěním a ukončením výpočtu sekvenčního algoritmu na úloze o velikosti n. Vlastně tohle to teoreticky, buď pokud to počítáme prakticky, tak je to CPU čas nějakého výpočtu, anebo to můžeme odhadnout tak, že vlastně, když bychom dělali teoretickou analýzu, tak můžeme říct, že třeba sériový čas quicksortu
je řádově rovný n logaritmus n. Takže budeme to používat i pro takovou tu asymptotickou analýzu těch algoritmů. Paralelní čas běhu algoritmu, parallel runtime, budeme označovat TP, time parallel, a ten bude kromě velikosti úlohy záviset i na počtu procesorů, no, počtu procesů, který se účastní do výpočtu. A je to doba mezi spuštěním algoritmu a okamžikem, kdy poslední proces ukončí svůj výpočet. Tak, což je asi přirozený, ale chceme tady jenom zdůraznit to, že ten výpočet končí ve chvíli, kdy opravdu poslední proces končí výpočet, a může se stát, že dlouho předtím nebo nějakou dobu předtím, než jeden proces dokončí výpočet, tak ostatní můžou být neaktivní, což pak může navyšovat tu neefektivitu. Tak, my si ještě budeme později definovat něco jako práci, což je suma CPU času jednotlivých procesorů, tak to právě paralelní čas není. Ten paralelní čas je čas od začátku spuštění výpočtu do okamžiku, kdy doběhne poslední procesor. Tak, jo, tady přibyla poznámka. Pokud porovnáváme sekvenční a paralelní čas, tak aby to bylo jako správně, tak bychom měli uvažovat sekvenční čas na nejrychlejším známém sekvenčním algoritmu. Navíc uvažujeme nejrychlejší známý sekvenční algoritmus pro danou velikost úlohy, ne asymptoticky nejrychlejší sekvenční algoritmus. Jde o to, že dejme tomu, že byste si že byste řešili úlohu řazení, seřadit nějaký pole, a můžete perfektně sparalizovat třeba nějaký bubble sort, který má, pardon, jestli tady furt plete, složitost n na druhou. A uděláte jako perfektní paralizaci, takže vám bude vycházet jako, že jste velice dobrý. No, ale my víme, že máme quicksort, který je mnohem efektivnější. A když pak uděláte porovnání toho svého paralelního bubble sortu vůči efektivnějšímu quicksortu, tak vám to až tak dobře nevyjde. Takže vždycky bychom měli hledat ten nejefektivnější způsob, jak vyřešit danou úlohu. A někdy dokonce v závislosti na tom, na té velikosti úlohy n, protože některé algoritmy mívají velice dobrou asymptotickou složitost, třeba polynomiální, ale můžou být výhodný až pro velké úlohy. Takže aby jsme úplně co nejférovějc posuzovali sekvenční a paralelní algoritmy, tak bychom měli vzít vždycky ten sekvenční algoritmus, na kterém danou úlohu jsme schopni vyřešit co nejrychleji. Tak je pravda, že tohle se ne vždycky úplně podaří 100% splnit, protože i když třeba se publikují nový paralelní algoritmy ve vědeckých časopisech, tak může se stát, že ten nejrychlejší sekvenční algoritmus třeba může být fakt složitý na implementaci, aby ho vůbec třeba dokázali implementovat ta skupina, která publikuje nějaký nový paralelní algoritmus, nebo může být někde implementovaný nešikovně a tak. Takže obecně se ale snažíme vždycky, aby to porovnání bylo co nejférovější, tak sáhnout po tom nejlepším sekvenčním algoritmu, co máme. Tak, to je to samý. Tak, půjdeme dál. Tak, potom ještě si definujeme čas čistě sekvenční části algoritmu. To je ta část algoritmu, kterou nelze paralyzovat.
vlastně poměřujeme ji dobou výpočtu. Takže PSN je doba, za kterou proběhne výpočet neparalyzovatelné části algoritmu. Skoro každý algoritmus má nějakou část, kterou nelze paralyzovat. Někdy ta část může být zanedbatelná, někdy může být výraznější. Takže pro některé naše úvahy bude dobrý tady to umět rozlišit. No a ten zbytek toho algoritmu je část paralyzovatelná. Takže pomocí PPN budeme značit čas paralyzovatelné části algoritmu. Ale budeme to uvažovat při sekvenčním zpracování. Takže tu paralyzovatelnou část provedeme sekvenčně a poměřujeme tím ten čas, který strávíme. Takže potom platí, že ta paralyzovatelná část je celkový sekvenční čas minus ta neparalyzovatelná část. Tak, pak tady máme celkovou režii, total overhead, takže značíme TO, závisí na velikosti úlohy a počtu procesorů. A je to rozdíl P krát paralelní čas minus sekvenční čas. Takže si to představte, když bych ten čas převedl zjednodušeně třeba na instrukce procesoru nebo takty procesoru. Tak tady to mi říká, kolik taktů nebo kolik instrukcí jsem musel provést na jednom procesoru. A to P krát TP mi vlastně říká, kolik instrukcí mohly provést všechny procesory za tu dobu, co běžel ten můj paralelní výpočet. No a já se dívám na rozdíl tady toho. Pokud je ten rozdíl nulový, tak to znamená, že jsem při tom paralelním výpočtu musel všechny ty procesory využít velice efektivně a ta režie té paralizace byla nulová. Ale to se většinou nepodaří. Většinou ten paralelní čas, jak jsme říkali na začátku, tak ten paralelní čas se jako téměř nikdy nerovná tomu sekvenčnímu lomeno počet procesorů. To je to, co jsme si říkali na začátku. Málo kdy se podaří, abych se dvouma procesorama měl paralelní čas rovnej jedné polovině výpočtu na jednom procesoru. Takže povětšinou je ten paralelní čas větší. No a potom teda z toho snadno vidíme, že P krát TP minus TS bude něco kladného. A to nám právě poměřuje, čím větší je ta paralelní režie, tím míň efektivní ta paralyzace je. Tak, taky z toho můžete, když se vrátím k té režii, tak si to můžete představit taky tak, možná je nejlepší, že si to jako uvědomit tak, že co převíst na ty instrukce procesoru třeba nebo na takty. Takže tohle to mi říká, kolik taktů celkově, nebo kolik práce potenciálně mohly odvíct všechny procesory během toho výpočtu, kdyby byly využity na 100%. A já to porovnávám vůči té práci, kterou proved jeden procesor během toho sekvenčního výpočtu. A čím větší je tady rozdíl, tak tím horší byla efektivita využití procesoru při tom paralelním výpočtu.
Tak, takže to byla režie. No a následně si definujeme urychlení, což je právě podíl sekvenčního času vůči paralelnímu. Takže v ideálním případě by to mělo být P, počet procesorů. Takže zase ta úvaha, když místo jednoho procesoru použiju dva, tak paralelní čas by teoreticky ideálně měl být poloviční a urychlení bude rovno dvěma. Ale jak jsme si říkali, málo kdy se to podaří, takže to urychlení většinou bývá menší než počet procesorů. Takže to je napsaný tady, znova připomenutý. Kdyby totiž platilo, že to urychlení je větší než P, tak by to znamenalo, že žádný procesor by nesměl běžet déle než TSN lomeno P. A to znamená, že každý procesor by musel běžet kratší dobu než TSN lomeno P. Takže pro všechny CPU by platilo, že ten jejich čas je ostře menší než TSN lomeno P. No a já bych pak mohl udělat to, že bych ten paralelní výpočet emuloval. Já bych ten paralelní výpočet emuloval jakoby sekvenčně. Takže vytvořil bych sekvenční algoritmus, který by emuloval ten paralelní výpočet. A ta emulace by spočívala v tom, že bych se teda, že ten sekvenční algoritmus by buď prováděl výpočet jednoho procesoru za druhým z toho paralelního výpočtu, nebo by se mezi nima přepínal. Ale každopádně já bych pak to dokázal udělat v čase p krát dalším, což by bylo teda ostře menší než ten sekvenční čas. Tak, teď nevím, jestli jsem to neřekl zbytečně komplikovaně. Takže ještě to zkusím jednou říct nějak jednodušeji, jako poměrně jednoduchá úvaha. Když by ten paralelní výpočet trval méně než sekvenční čas lomeno P, tak by žádný z těch procesorů nesměl běžet delší čas, než je tohle. To znamená, že všechny paralelní procesory by musely běžet čas ostře menší, než je TSN lomeno P. A když bych já pak ten jejich výpočet převedl do sekvenčního algoritmu, tak by se mi to ten celkový ten čas jejich přenásobil tím Pčkem, já bych ve výsledku dostal nějaký čas, který by byl zase ostře menší než ten sekvenční. Takže takhle teoreticky, tohle to teoreticky ukazuje, že urychlení musí být menší nebo rovno než P, ale v praxi častokrát se stává, že dostaneme urychlení větší než je Pčko. A říká se tomu takzvané superlineární urychlení. A nastává to asi ze dvou hlavních důvodů. Jednak pokud by šlo třeba o architekturu se sdílenou pamětí a já budu navyšovat počet procesorů, tak mi zároveň roste objem cache těch vyrovnávacích pamětí procesorů, které jsou mnohem rychlejší než operační paměť. Takže se může stát, že když místo jednoho procesoru já použiju třeba 4 procesory, tak najednou všechny data, které já potřebuji k tomu výpočtu, se mi vejdou do cache těch procesorů. A já pak nejsem bržděný operační pamětí toho procesoru. A tady můžu dostat výrazně vyšší urychlení, než je to P. A druhá možnost je dekompozice při prohledávání. Takže prohledáváme nějaký stavový strom nebo při kombinatorickém prohledávání. Tak si to nakreslíme.
Takže představte si, že máme nějaký stavový strom, nebo prostě strom, který chceme prohledat. Takhle. No a my v tom stromu chceme vyhledat nějaký, může to být stav třeba nějaký úlohy, kterou řešíme, nebo cokoliv, nějaký, v tom případě prostě nějaký úzel, dejme tomu, že to může být tady ten. No a když já budu to prohledávání řešit sekvenčně, tak častokrát nejjednodušší a někdy to jediný možný je prohledávání do hloubky. Takže já procházím takhle jednotlivý větve a prohledávám postupně jednotlivý uzly a listy toho stromu. No a než dojdu k tomu uzlu, který hledám, tak musím projít prostě velkou část toho stromu. Takže v tomhle případě by to bylo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tenhle uzel bych prošel až jako 13. No, ale když já to budu paralyzovat, třeba dejme tomu pro P rovno 4 procesory, tak začnu v kořenu a potom dám třeba procesoru 1, dám tenhle podstrom, procesoru 2 dám tenhle podstrom, pak jdu dál a protože mám 4 procesory, tak můžu ještě to rozdělit tak, že procesor 1 dostane tenhle podstrom, procesor teda 3 dostane tenhle podstrom, dvojce zůstane tenhle podstrom a 4 dostane tenhle podstrom. No a 4 okamžitě vidí ten uzel, který jsme hledali. Takže tohle se stane po třetím kroku. No a vidíte, že předtím jsme těch kroků museli udělat 13. Tak, no, tak je pravda, že přeci jenom 13 děleno 4 je 3,25. Takže to by byl ten nejlepší čas, který bychom mohli dosáhnout teoreticky. No a my jsme to zvládli po 3 krocích. Takže 3 je ještě ostře menší. Tak. No, a je to díky čemu? No díky tomu, že vlastně třeba na tyhle listy my jsme vůbec ani nemuseli koukat už. Takže tím, že vlastně jakoby jsme ze začátku to prohledávání dělali do šířky, že jsme postupovali po patrech, tak jsme na ten uzel narazili dřív. No a někdy, tak samozřejmě můžete namítnout, že kdybychom to prohledávali do šířky, tak by k tomu superlineárnímu urychlení nedošlo. No ale on to někdy může být docela náročný, třeba větší stromy prohledávat do šířky. Jak někdy to může být i nemožný, třeba implementačně. A prostě je to taky tím, že tady něco vyhledáváme a jde o to, že když těch vyhledávačů je víc a některý má to štěstí, že tu danou věc najde, tak ostatní už nemusí pak nic dělat a ušetříte se tím některá práce. Pokud bychom ten strom chtěli prohledat celý a vyhledat všechny uzly, které nás zajímají,
tak by tady to superlineární urychlení nastat nemohlo. Tak, pojďme dál. Urychlení samo o sobě není moc vypovídající, protože když řeknete, že jste dosáhli urychlení 10, tak je to výborný, pokud jste toho dosáhli z 10 procesory, ale pokud těch procesorů jste měli 1000, tak to není nic moc. Takže to urychlení ještě nějakým způsobem normujeme, to znamená podělíme počtem procesorů a urychlení dělíme počtem procesorů a dostaneme efektivitu, což je číslo mezi 0 a 1. A to už je něco, co nám vypoví dobře. Takže pokud někdy se ta efektivita udává v procentech, pokud je ta efektivita 0,95, 0,9, více jak 0,8, tak je to furt dobrý. Když ta efektivita klesne už třeba jak 0,6, 0,5, tak už to není nic moc, ale pořád tím můžete něco vyzískat, že ten výpočet zvládnete rychleji než tím sekvenčním způsobem, ale ty procesory v při paralelním výpočtu už nevyužíváte příliš efektivně. Tak. Efektivita závisí na počtu procesorů, uvidíme. Ale pokud by se stalo, že urychlení je lineární funkcí vůči P, tak potom tím podělením efektivita už na tom počtu procesorů záviset nebude. Což je dobrý. To vlastně znamená, že se vzrůstajícím počtem procesorů já jsem schopný tu efektivitu zachovat. I když ta efektivita třeba nebude vysoká, tak to ale znamená, že já jsem pro danou úlohu schopný zaměstnat libovolný počet procesorů a furt udržuju nějakou rozumnou efektivitu. No, a jak tušíte, tak to je docela jako těžký. Zase si to představte, v reálném životě máte nějakou úlohu a jste schopný na ní zaměstnat libovolný počet lidí, takže oni budou furt si udržovat svou efektivitu práce. To se asi moc často neděje, takže efektivita ve většině případech klesá s počtem procesorů. No a následně tady máme náklady, cost, značíme CNP a to je P krát paralelní čas. Všimněte si, že to je ten výraz, který se nám objevil u totální režie. Jsme měli totální režie je P krát TP minus TSN. Takže ta režie jsou vlastně náklady minus sekvenční čas. Jak už jsem to říkal u té režie, ten součin P krát TP vám vlastně říká, kolik hypoteticky práce mohly odvést všechny ty procesory za dobu toho vašeho paralelního výpočtu. No. A my si to můžeme ale představit i jakoby náklady, kolik to stálo ten výpočet. Když to převedu na druhou stranu, ne to, co hypoteticky mohli udělat, ale to, co nás to stálo, vlastně ten výpočet. A to, co nás to stálo, tak počítáme třeba z pohledu všech instrukcí, co ty procesory mohly udělat za tu dobu. Tak. No a řekneme, že algoritmus je nákladově optimální, pokud ty náklady jsou řádově stejný jako sekvenční čas. Protože to tady máme, tady nemáme, ale všimněte si, že
když bude CNP řádově stejný jako sekvenční čas, tak ta režie bude řádově konstantní, nebo nulová, tak řádově konstantní. Protože tohle to bude, tady ty náklady budou řádově TSN a když odečtu asymptoticky TSN, tak dostávám konstantu. Takže tohle to je dobrý, že ta režie neroste s počtem procesorů nebo s velikostí úlohy. Tak, pak tady máme práci, ta práce je trošku méně zajímavá než ty ostatní pojmy a je to, kdybychom vysumovali CPU časy jednotlivých procesorů, který se účastní do toho výpočtu, ale počítáme tam jenom ten CPU čas, který se opravdu využil pro ten výpočet. Takže dobu, kdy některý procesor byl nečinný, tak do toho nezapočítáváme. Tohle může být zajímavý pro reálné využití, jsou třeba z pohledu superpočítačů nebo klastrů, tak jsou zajímavější ty náklady. Protože vy, když si pro svůj paralelní výpočet zarezervujete nějaký procesory, tak po dobu vašeho výpočtu je nemůže používat nikdo jiný. A tudíž, pokud jsou tam nějaký procesory nevyužitý, tak ty instrukce, které oni by mohli udělat, tak jakoby přijdou vniveč. Ve chvíli, kdy ale bychom byli schopní nevyužití procesory alokovat někomu jinému, tak to, že ty procesory jsou idle, že jsou nečinní, tak nám nemusí tolik vadit, protože my jsme schopni je využít efektivně jinde. A tohle se vlastně děje tak trochu v GPUčku, kdy pokud by byl nějaká skupina těch výpočetních jednotek nečinná, tak to GPUčko je schopný je přepnout na zpracování buď jiného bloku vláken nebo nějakého jiného. Na tom GPUčku může současně běžet více kernelů různých a to GPUčko je schopný mezi nimi efektivně přepínat. Takže kdybychom chtěli nějak poměřovat efektivitu výpočtu na GPU třeba, tak ta práce by se mohla hodit. Tak, dostáváme se k prvnímu zákonu, což je takzvaný Amdahlův zákon. A ten popisuje, jak maximálně lze urychlit úlohu o dané velikosti n. Ta velikost je daná pevně. Takže jsme v situaci, která nás zajímá asi nejvíc. Máme nějakou úlohu, kterou potřebujeme vyřešit. A teď ji chceme řešit paralelně. A chceme na to použít víc a víc procesorů. A zajímá nás, jak se bude zkracovat doba toho výpočtu. Tak. Takže my máme daný sekvenční čas, který je daný taky fixně. To je zafixovaná velikostí úlohy n. A jak jsme si říkali, tak on se skládá z té části čistě sekvenční, kterou nelze paralyzovat, a z té paralyzovatelné části. No a my si odvodíme teda vztah pro paralelní čas, což je ta čistě sekvenční část plus ta paralyzovatelná část, kterou jsme schopni paralyzovat, takže jsme schopni provést čas p krát kratší, ale musíme k tomu přičíst ještě režii toho paralelního výpočtu. No a teď, když uděláme tady nějaký algebraický úpravy, vyjádříme si urychlení jako sekvenční lomeno paralelní čas. A dosadíme teda za sekvenční čas a dosadíme za paralelní čas. A uděláme, jak jsem říkal, nějaký algebraický úpravy. Tak tady děláme co? Že zanedbáme režii.
A jako S si označíme čistě sekvenční část při sekvenčním zpracování, což to S je jakoby ale poměr, procento. Procento té čistě sekvenční části vůči celku. Vlastně tady to celý se rovná tomu TSN. Tak, pak tady dělám ještě, tak s tím provedeme nějaký úpravy, všelijaký. Tady to jsou jenom algebraické úpravy. Tak dojdeme k tomuhle vyjádření, že urychlení je menší nebo rovno než 1 lomeno S plus 1 minus S lomeno P. A když ještě uděláme, takže tohle to říká Amdalův zákon, tady ho máme shrnutý, takže urychlení lze odhadnout ze shora tímhle způsobem. A co nám ještě pomůže to prokouknout líp, je to, že dáme limitu p jdoucí do nekonečna. Takže tohle to bude konvergovat k nule. A dostáváme, že urychlení je menší nebo rovno než 1 lomeno s. Takže ještě to bych mohl dopsat sem, to je menší nebo rovno než 1 lomeno s. Připomenu, že S je část výpočtu, která musí být prováděna čistě sekvenčně. Tak, co z toho teďkon plyne? Co z toho teďkon plyne? Tady máme takový příklad. Odhady říkají, že 90% našeho algoritmu lze paralyzovat, zbývajících 10% musí být zpracováno sekvenčně na jednom procesoru. To nemusí být jako nic nereálního. 10%, vidíte, že to je jako 1/10 našeho výpočtu, musí být provedena sekvenčně. Tak, jakého urychlení lze dosáhnout při použití 8 procesorů? Když dosadíme do toho vztahu v Amdalově zákonu, tak dostaneme, že to urychlení může být maximálně 4,7. Takže to je výrazně méně než těch 8, co bychom čekali. A vlastně tady vidíme, že ze 3 procesorů nemáme vlastně žádný užitek. Tak, ten Amdalův zákon není až tak překvapivý. Prostě my tady tou paralelizací můžeme zmenšovat jenom tady těch 90%. A ten čas, který strávíme na těch 10% sekvenčního času, sekvenčního výpočtu, tak s tím prostě nenaděláme nic, to tam vždycky zůstane. Takže ještě ten zjednodušený asymptotický odhad je vlastně 1 lomeno S, což je tedy 10. Takže když bych nikdy takovouhle úlohu nikdy neurychlím víc jak 10krát. I když absolutně zeliminuju těch 90% na téměř na nulu, tak furt tam zbyde ta sekvenční desetina, takže já ten výpočet nejsem schopný nikdy udělat rychleji než za desetinu času. No, takže tady to ukazuje, že ta čistě sekvenční část je něco, co nám vlastně říká, že pod tenhle ten čas se nikdy nedostaneme. A to nám omezuje to maximální urychlení, kterého můžeme dosáhnout. Co může být ta čistě sekvenční část? Může to být třeba jenom načítání nějakých vstupních dat, pokud je nemáme nějak rozparalizovaný. Nebo z mnoha algoritmů má prostě nějakou část, kterou třeba která je na začátku, nějaká inicializace, kterou prostě nelze udělat více než jedním procesorem. A některé algoritmy mají v průběhu výpočtu části, které je potřeba, prostě které nejsme schopni paralyzovat. No a i kdyby ta část byla menší než 10%, i kdyby to bylo 5% nebo 1%, tak i s 1% to znamená, že to urychlení nikdy nemůže být více jak 100násobný, i když použijou 10 000 procesorů.
Takže to je takový neúplně povzbudivý. A může to být trošku demotivující, protože to říká, že ta paralyzace až tak velký přínos nemá. No, naštěstí platí, že u většiny reálných úloh teď koukám, co to tady mám napsaného. U většiny reálných úloh, pokud se velikost té úlohy zvětšuje, tak ale ta čistě sekvenční část neroste spolu s velikostí úlohy. U většiny úloh ta čistě sekvenční část neroste s velikostí úlohy a to můžeme využít. Já teď koukám, co tady mám, co chci říct tady tímhle slidem. Asymetricky nižší složitost než výpočet paralyzovatelné části. Tak tady to, co jsem řekl teď, tak říkám vlastně z pohledu té režie, že u řady paralelních algoritmů ta režie je řádově menší než ta paralyzovatelná část. V té režii je teda schovaný jednak ta čistě sekvenční část algoritmu, kdy většina procesorů je v ten moment idle. U té čistě sekvenční části algoritmu pracuje jenom jeden procesor a do té paralelní režie se nám to promítne tak, že všechny ostatní procesory jsou tam nečinný. Takže čím větší je čistě sekvenční část, tím vyšší bude ta režie. A v té režii navíc máme teda i komunikaci a další věci. A ukazuje se, že pokud ten paralelní algoritmus je navržený rozumně, tak režie je řádově menší než ta paralelní část algoritmu, zpracovaná sekvenčně. Tak. Takže pokud budeme zvyšovat velikost úlohy, tak ta paralelní část poroste výrazněji než ta paralelní režie. A když zafixujeme počet procesorů, tak urychlení bude rostoucí funkcí proměnný n. Takže když zafixujeme počet procesorů a budeme zvětšovat velikost úlohy, tak to urychlení nám u většiny algoritmů poroste. A toho si mnou už Amdahl a díky tomu následně Gustafsson a Barsi odvodili zákon, který je přesně opačně k Amdahlovu a říká, že urychlení může být libovolný. Ten fígl ale spočívá v tom, že to poznamenám sem, takže máme Amdahla a ten Gustafsson Barsi, kterýmu se dostaneme za chvilku. A rozdíl je v tom, že teda zkoumáme urychlení u obou, ale Amdahl u svého zákona zafixoval velikost úlohy a zvyšoval počet procesů. A došel k tomu, že tímhle způsobem urychlení, kterého můžeme dosáhnout, je omezený tím 1 lomeno s. A už nám dál si všimnul, že když naopak zafixujeme počet procesorů, to P, a N necháme růst, tak urychlení u většiny reálných úloh roste. Takže tomuhle se říká Amdahlův efekt. Ten Amdahlův zákon je takový teoretický a ten Gustafsonův už se, no, tak jako musí tam být předpoklad, musí tam být tady ten předpoklad,
že ta režie je řádově menší než ta paralelní část, což u mnoha algoritmů teda platí, nebo u většiny algoritmů. A potom, když budeme zvětšovat velikost úlohy, tak to urychlení může být libovolný. Takže to je sepsaný tady. Takže Amdahlův zákon zkoumá možnost maximálního urychlení pro fixní velikost. A výsledek toho Amdahlova zákona je dost pesimistický. Jak jsme si ukazovali, že to urychlení je poměrně dost omezený. A tady ta úvaha, kterou si říkáme, tak je důležitá z toho pohledu, vlastně nám říká, co je hlavní přínos paralelizace. Hlavní přínos paralelizace není v tom, že bychom úlohy, které běžně řešíme na sekvenčních počítačích, byli schopni vyřešit v neomezeně krátkém čase, díky tomu, že je budeme počítat na více a více procesorech. To nefunguje. Ale přínos paralelizace je spíš v tom, že úlohy, které jsou výrazně větší než ty, co jsme schopni řešit na sekvenčních počítačích, jsme schopni vyřešit pomocí paralelizace třeba ve stejném čase, řádově. Takže paralelizace spíše, řečeno obecně, slouží k tomu, že jsme schopni řešit výrazně větší úlohy, než to, že by jsme úlohy stejné velikosti byli schopni řešit výrazně rychleji. Takže přínos paralelizace je spíše v tom, že dokážeme řešit větší úlohy, než že bychom úlohy dané velikosti byli schopni řešit v libovolně krátkém čase. Tahle ta úvaha si myslím, že je důležitá. Není zatím bůh ví jaká věda, ale řekl bych, že asi jako průměrný lidi, kteří se nad paralelizací nikdy moc nezamýšleli, tak by v tomhle domnění mohli žít, že prostě čím víc procesorů budu mít, tak tím rychleji jsem schopný řešit běžné úlohy. Tak ono to tak úplně není. Takže ten Gustafsonův Barsiho zákon analyzuje tu druhou situaci. Znovu to připomenu, takže zkoumáme urychlení v situaci, kdy zafixujeme počet procesorů a n necháme růst. A důkaz toho Gustafsonova Barsiho zákona je trošku kostrbatější než u toho Amdalova. Vychází z toho, že nyní máme daný ten paralelní čas. Ten je fixní. A zase pomocí algebraických úprav, tak si vyjádříme, S je časový podíl, který zabere zpracování čistě sekvenční části při paralelním výpočtu. Takže to můžeme zadefinovat takhle. No a teď děláme prostě algebraické úpravy, které asi teď tady rozebírat nebudu. To prostě jenom algebraicky dostat výraz, který potřebujeme. A důležitý, tady jsou furt další algebraické úpravy. A na konci dojdeme k takovému vztahu pro urychlení, kde nám zůstane takovýhle zlomek. A budeme-li předpokládat, že režie je řádově menší než ta paralelní část, a ještě, že ta sekvenční část je řádově menší než ta paralelní část, tak jsme schopni tenhle zlomek převést na tenhle tvar. To znamená, že nám tam zbyde pouze tenhle výraz. Ty ostatní zahodíme díky tady té asymptotické úvaze. Tady ty předpoklady jsou právě to, co jsme si říkali. Předpokládáme, že ta režie je malá vůči celému tomu té paralelizovatelné části
a stejně tak ta sekvenční část je malá vůči té parametrizovatelné části. Tak, dostaneme takovýhle odhad pro to urychlení. A je to takový odhad, jako že tady máme P, což je dobrý, protože s rostoucím P to urychlení může být libovolně velký, ale pak tady máme minus nějaký výraz, který je řádově menší než 1 lomeno ta paralelní část. Takže když ta paralelní část bude dostatečně velká, tak to, co tady odečítáme, bude něco hodně malého a to urychlení bude opravdu řádově P. Tak tady ten je to možná takový trošku víc zašmodrchaný než ten Amdalův zákon. Mně se lepší odvození nepodařilo najít. A častokrát, nebo v článcích, který jsem našel Gustavsonu Barsiho zákonu, tak tenhle výraz tady se ignoruje. Což si ale myslím, že by nemělo být. A nebo si tak jako nějak skrytě předpokládají tady ty vztahy, které jsem tady uvedl. Tak, ten Gustavsonu Barsiho zákon toho odvození je výrazně víc algebraický, jakože teda se musí najít způsob, jak dojít k tomuhle vztahu pro to urychlení. Ten Amdalův zákon se dá odvodit poměrně intuitivně. A asi úplně není nutné, abyste to znali u zkoušky. Spíš teda berte tak, že se to dá nějakým způsobem ukázat, že to opravdu platí. Takže ten Gustavsonův Barsiho zákon potom říká za daných předpokladů, že to urychlení se rovná P plus 1 minus P krát S. Tak. No a to už, tenhle výraz už teda může být libovolně velký. Tak. No a tady je teda shrnutí, takže Amdalův zákon vychází z toho sekvenčního výpočtu a odvozuje, kolikrát rychlejší může být ten samý výpočet s využitím paralelizace. A Gustavsonův Barsiho zákon vychází z paralelního výpočtu a odvozuje, kolikrát déle by trval tento výpočet bez paralelizace. Tak ještě dodám Amdalův zákon vyjadřuje takzvanou silnou škálovatelnost nebo strong scalability. Strong scalability. To znamená, jak dobře algoritmus škáluje, když zafixujeme velikost úlohy a zvyšujeme počet procesorů. A ten Gustavsonův Barsiho vyjadřuje takzvanou slabou škálovatelnost neboli weak scalability. A ta vyjadřuje to, že když zvyšujeme ta slabá škálovatelnost se častokrát měří tak, že stejně jako se zvyšuje počet procesorů, tak se zvyšuje i velikost úlohy. A pokud velikost úlohy, nebo pokud tu velikost úlohy měníme stejně jako počet procesorů, tak ten výpočet by měl vždycky proběhnout za stejný čas. A pokud se to tak děje,
tak ten algoritmus má dobrou, slabou škálovatelnost. Takže tady je odhad. Tady je příklad toho Gustavsona a Barsova zákona. Takže pokud 5% z celého času výpočtu zabere čistě sekvenční část a máme 64 procesorů, tak urychlení bude 64 plus 1 minus 64 krát 0,05, což je 64 minus 3,15 a urychlení je skoro 61. Takže je důležité, aby to S-ko bylo malý. Jinak tady tím výrazem se nám to urychlení může zmenšovat. A pokud je to splněný, tak to urychlení může být libovolně velký. Tak. A oba ty zákony, respektive ta silná a slabá škálovatelnost, tak se ještě dají vyjádřit pomocí takovýchto dvou grafů, což je závislost efektivity, tak my jsme se doteď bavili o urychlení, ale když to podělíme péčkem, počtem procesů, tak dostáváme efektivitu. Takže platí, že tady to je závislost efektivity na počtu procesů a s rostoucím počtem procesů efektivita klesá. Povětšinou. Když budeme mít dobře udělaný paralelní algoritmus, tak skoro každý paralelní algoritmus, když máme zafixovanou velikost úlohy, tak je schopný efektivně využít omezený počet procesů. Prostě, aby jsme zpracovali sekvenčně nějakou úlohu, tak tam máme omezený počet instrukcí, které můžeme províst. A už třeba jenom, že bychom tam zapojili víc procesorů, než je instrukcí v tom výpočtu, tak ty procesory prostě nejsme schopni využít efektivně. Takže ta efektivita, ale i reálně, prostě to byl jako extrémní příklad, co jsem říkal, reálně jako důsledek Amdahlova zákona, tak když budu mít fixní velikost úlohy a budu používat víc a víc procesorů, tak je těžší a těžší je využít efektivně, čili efektivita klesá. Naopak, když zafixuju počet procesorů a budu zvyšovat velikost úlohy, tak zase je jednodušší víc a víc procesorů zaměstnat efektivně, takže ta efektivita bude růst. Tak, a jak už jsem to teda trošku zmínil předtím, škálovatelnost paralelních algoritmů je teda vlastnost algoritmu efektivně využít velký počet procesorů. A rozlišujeme teda silnou a slabou škálovatelnost, to já tady v těch prezentacích nemám, měl bych to tam asi doplnit, protože to jsou docela důležitý pojmy. A ta silná škálovatelnost je zkoumá teda urychlení při fixní velikosti úlohy a rostoucím počtu procesorů. A slabá škálovatelnost většinou zkoumá to, jaký urychlení dostáváme, když s počtem procesorů zvyšujeme velikost úlohy, což znamená, když to jde v ruku v ruce, tak ten výpočet by měl trvat stejně dlouho. Takže když dvakrát tak velkou úlohu budu řešit na dvou procesorech, tak by to mělo trvat stejně jako původní úloha na jednom procesoru. Tak, škálovatelnost, když nebudeme rozlišovat, nebo když se budeme věnovat té silné škálovatelnosti, tak jestli je algoritmus dobře nebo špatně škálovatelný, taky můžeme vyjádřit tak, jako, že okolik musíme zvětšit danou úlohu, abychom po přidání určitého počtu procesorů zachovali zvolenou efektivitu. Čím míň tu úlohu musím zvětšovat, tím lépe. A to je teda příklad té silné škálovatelnosti. Tak, nakonec tady mám ještě definici nákladově optimálního algoritmu.
To už jsme měli, že jo? Takže to je jenom připomenutí. Nákladový optimální algoritmus je takový, že teda ty náklady P krát TP jsou řádově stejný jako sekvenční výpočet. Tak, tímhle způsobem my si můžeme vyjádřit paralelní čas jako sekvenční čas lomeno počet procesů. A to tady asi nemám dobře teď, protože ta režie by... Ne, dobře, dobře to mám. Takže režie je P krát TP minus TS, takže to je v pořádku. Takže z definice režie si vyjádříme paralelní čas. A tudíž P krát TP je sekvenční čas plus režie. A pokud je to řádově stejný jako sekvenční čas, tak to je právě tehdy, když režie je řádově menší než sekvenční čas. Takže potom můžeme říct, že algoritmus je nákladově optimální, právě když platí, že režie, paralelní režie je řádově menší než sekvenční čas. Tak. Takže to jsme si odvodili takovýhle algoritmus. Algoritmus je nákladově optimální, právě když paralelní režie nepřevyšuje řádově velikosti úlohy. Tak. Takže to bylo všechno té analýze a teď ještě na závěr si jenom zmíníme takový teoretický pojem pro analyzování paralelních algoritmů a je to takzvaný PRAM, Parallel Random Access Machine. Takže je to takový teoretický koncept, zase něco jako Turingův stroj, který se používá k analýze paralelních algoritmů. Takže to je obor, kterým se zabývá spousta lidí, jak analyzovat některé algoritmy na různých architekturách. A ty modely PRAM se... takže ještě co to je PRAM? Takže PRAM je taková paralelní architektura, která má sdílenou paměť pro jednoduchost. Má P procesorů, globální paměť neomezený kapacity se stejně rychlým přístupem na jakoukoliv adresu pro všechny procesory. A protože to popisuje architekturu se sdílenou pamětí, tak se ty modely PRAM dělí na několik typů podle toho, jak je ošetřen přístup více procesorů na stejnou adresu. Tak, tím nejjednodušším je Exclusive Read, Exclusive Write PRAM, který umožňuje čtení i zápis pouze sekvenčně. Takže nelze tam z jedné buňky číst nebo zapisovat paralelně. Pak je Concurrent Read, Exclusive Write, ten umožňuje současné čtení více procesorů z jedné adresy. Což umějí třeba GPUčka, jak jsme si říkali, když více vláken čte z jedné banky ve sdílené paměti, tak se to rozdistribuje a je to provedené paralelně. Stejně tak i na procesoru, když budete číst se sdílený proměnný, tak se nestane nic špatného. Jenom se přiznám, že si nejsem jistý, jestli se to čtení dělá paralelně, anebo jestli se to provede sekvenčně jedno po druhém pro různý vlákna. Tak, potom je model Exclusive Read Concurrent Write, takže ten umožňuje současný zápis a ten nejsilnější je Concurrent Read a Concurrent Write, který umožňuje současný čtení i zápis. Tak, a pokud jde o ten současný zápis, tak se ještě rozlišují různý protokoly. A ten nejjednodušší je common, který znamená, že všechny zapisované hodnoty musí být stejný. Arbitrary dělá to, že náhodně vybere jeden proces, který provede zápis, ostatní selžou.
Priority znamená, že procesy mají daný priority, podle kterých se určí, kdo provede zápis. A sum znamená, že se zapíše součet všech hodnot. Tak. Pokud vím, tak tohle není nikde v žádné architektuře implementovaný, pokud se nepletu, že by bylo hardwareové ošetření to, že na danou adresu může současně zapisovat více vláken, ale říkám si, že třeba možná někdy se objeví něco takového třeba v GPUčkách, možná, že to sum by mohl být užitečný. Ten zápis sumy hodnot na jednu adresu se používá paralelní redukce, o které si budeme povídat příště. Takže to by se mohlo třeba hardwareově urychlit takhle. No a my si pak ještě tu sum si ukážeme, jak se dá teoreticky využít pro efektivní řadící algoritmus. No, tak budeme si představit, kdyby někdy se stalo to, že ty paralelní redukce by se na GPUčkách museli provádět hodně rychle. Třeba, že by ve strojovém učení to bylo zajímavé. Tak třeba se to někdy objeví. Když je pravda, že ty Tensor Core, který dělají součiny matic, tak nějaký takový zjednodušený sumy provádějí, ale není to ještě udělané tak, že by se dalo takhle pracovat s libovolnou adresou nebo s nějakou proměnou v paměti. Tak tohle je spíš tak pro zajímavost, abyste viděli, že to existuje. A jak jsem říkal, tak tomu pérám s konkurentní sumou, tak se ještě vrátíme příště. Takže to je všechno k úvodu do paralelních algoritmů. A příště si začneme povídat o některých základních operacích, na kterých se potom staví další paralelní algoritmy. Takže to je pro dnešek vše a mějte se dobře.